prvního videa a dneska tady nebudu sám, ale bude tady se mnou Fegi. Ahoj! Hele, ale lidi on kecal, jo, to bude druhý video, protože on už udělal short. Nesekrát video. Tak ještě... A dneska tady máme Lucky bloky v Robloxu. Já ho to musím učit, on to vůbec neumí. A ještě vás poprosím, abyste dali like a odběr a můžeme jít do toho. Hej, já mám lítací koberec. To je docela OP věc. A já mám nějaký házec. Pojď jdeme na to, na střed. OK, já tam letím už. Ahoj. Jo, aha, to nejsi ty. Já, pomoc, oni bych tě zabili. Lidi. Tady to bude. Co lidi? Lidi, já budu mít kanál v popisku videa, jo? A mám novej, protože prostě mě ho někdo smazal a nevím kdo. Co to je? Pomoc! Lidi, koukejte sem! No tak já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej. Jo, já jsem tady trošku takovej zamknutý. Fegi, jdu na střed. Mám nějakou plazma zbraň. A tady ta OP. Hej, ty jsi v tom oranžovém? Jo. Ty je hned tady a mě. Ale jsi podle mě na to je zelenej, aha. Já mám OP zbraň, plazma zbraň jako. Tuhle. Hej, to je ta nejvíc OP. A to je ta nejvíc OP zbraň. Aj, zase jsem zamknutý. Pomoc, lidi. Já jsem ryb. Já jsem zamknutý. Fegi, já jsem mrtvej. Já taky asi. S tou OP zbraní. Jestli taky zabiju mě tahle zbraň se stejně nedaří. Jo, a teď to zmizí, ne? Když já se zabiju. Já musím čekat 9 sekund. 8, 7. A tady Hej, já mám ten rychlej potion. tenhle ten limit time lucky block, tak ten je nejlepší. Já mám money. Fegi, No. koukej. Ten limit time lucky block, tak ten je nejlepší, protože z toho ti padnou asi tak 10 OP věcí. No ale tak A už mám- hodiny, jako. Už mám tu lucky blocks. Fakt. No, Já mám 32, 30. Jak 2? Jako i tenhle? no. No já taky už. Já už jsem se ho teď vybral. Já už ho mám dávno. Hej, koukej, co mám. Jaký money? No, Jo, speed potion. a money. I'm money. Tiga. Ale to dává hodně damage. Co, ta money? No, Ne, vůbec. jo. Jak na kolikátou ránu jsem tě zabila? No třetí. Na čtvrtou. Třetí. Třetí. Já jdu k tobě, jo? Ne, mě to zabije. Kámo, honem. Pomoc! Jako Dobrý, už jsem doma. kam spěcháš, protože jako... Já čekám na lucky bloky. Já nevím, jako jestli je to ohokáno. Trošku možná, já. Klínek, moudý, pane diblíku. Já se tady meltově do videa. Já tady mám nějaký dost malý poušny, ale jako tenhle tak ten je nejlepší, protože můžu být malej a rychlej, Křet. takže budu skřet. Můžeš mi vysvětlit, proč já mám házecí 2 sekundy? A to jsou ty nejvíc shit, co můžou být. Ty nejhorší úplně. A jestli je To jsou ty úplně ty nejvíc shit. pojď sem. Dělej. Kuch. Je, Já tě probudám. je, Kuch. kuch. Ten kuk nás zabil. Takže jsme mrtví. Nebyli kuch. A najednou jsme mrtví oba dva. Lidi, jestli si říkáte, že mám dobrou náladu,
Tak já ne, to má Luďa. I když to vypadá, že já jo, a Luďa ne, tak je to obráceně. A já mám asi tu nejvíc OP zbraň, co může být A já na mám stáka. světě. A já mám fialový kruh. Pluch? Koukej se, co já mám. Koukej se, co já mám. Já mám OP. Já jsem OP. Ty jsi... Já mám ptáka. Hej, já jsem OP. Já mám ptáka. OP. OK, já mám taky OP. Hele, já mám taky OP. Hazej. OK. Mám ptáka. Nice. Ne, mě zabiju 100 OP věcí. Haha. Pojď A mi já mám pomoct. ptáka. Pojď mi pomoct. Koukej se, co já mám za OP. Já nemůžu, tak to musíš říct tomu ptákovi, aby mě pustil. Ptáku, Co to je Dismo und? Aha, to se skočím. Zabil jsem. Na dálku. Můj protiv umře. Kde jsi Fegi? Já jsem u sebe. Ty jsi takový světlo modrý? Asi já nevím. Jak asi jo. To je to nejhorší zbraň. A já mám zase tu nejlepší zbraň. Cože? A to mi padlo z toho úplně shit No lucky čekej, bloku. tak to tě musím zabít. A to mi padlo z tady tohohle shit lucky bloku. Hej, tak to tě jdu rovnou zabít. To tě jdu rovnou zabít, stejně nemám co Já mám hrozně lucky štěstí na to. Máš strašně málo štěstí na to. No, hrozně lucky. Hrozně unlucky, já vím. Hej, já mám strašně blbý zbraně. Ten luk je lepší než ta pistol, co mám. Jako ona vypadá, že je úplně mega dobrá. Přitom to musíš dát tak na 20 rán, dáš půlku hápek, ty. Hej, on má, tady všichni máte OP zbraně. No jako třeba já? Jako třeba já? Ne. Já mám taky určitě. Já umírám, lidi. Hej, já mám tu jump, nebo já nevím, jak to Já je. se jdu radši zabít. Já mám tu jump coilu, nebo nevím, jestli je to jump, ale prostě jump. Jo, jump A coil. ještě mám kolik balon. Jdu se proletět. Nevíš, jak se to dělá? Musíš takhle držet a... No tak. Nevím. On se to rozletí samo. Ne, to se nerozletí samo. Hele, rozletí, já to znám. Ne, to Já. se nerozletí samo. Já. Ne. Komentuj své video. A jo, no asi fakt ne, no, to je jedno, já ho stejně nepotřebuji. Já jdu do středu, třeba tam něco bude. Lidi, napište do komentářů, kdo je tady větší hlupák. Samozřejmě Luděk, můj mír. Samozřejmě, že tady Fegi. Protože... Hele, ale on neví moje příjmení. A Fegi je moje falešné jméno. A jestli řekneš do videa moje pravý jméno, tak je tady to nesmíš, jo? Ty ses odhalil sám, jenom jménem kanálu. Tady uprostřed vůbec nic není. Jak nic není? GG. Hej, proč po mně jdou? Já úplně mám nic. A pokud Ale tady mě bude zabijou. pokud tady bude aspoň tak 10 lajků, tak natočíme video z Minecraftu. A víš, že mně se to nevejde do telefonu? OK, tak... Hele lidi, když tady bude 10 lajků na tohle videu, když bude jenom jeden, když nebude žádný like, tak to natočím i k sobě na kanál, jo, ten z Minecraftu. Ne, kecám, když tady bude 10 lajků a dáte aspoň jeden odběr, no 2 odběry aspoň, tak natočíme i na můj kanál video z Minecraftu. Hej, já mám úplně medvěda a ohnivý meč. No já mám tak nějaký meč ledový, A to se potom potom OP kruh, opět kruh. potom nějaký Samara kruh. Dismo utní. Co je Dismo utní? potom nějaký, Dismo unt. Já taky mám potom nějakou Dismo prostě unt. bombu. Já mám Dismo unt. Pojď týpku.
Nechce. Fegi, pojď. Nemůžu. Mě někdo ukradl Robuxy. Bobux. No, nebo je utrácím možná trošku já víc, no. A potom říkám, že dneska já ani to nevím. Padá bombička. Fegi, pojď ven. Jo, už vím. Hele, tak, hej, bude tady natáčet další host. Ne, Olaf, ne, fuj, Olaf, ne, Shadow. Hej, ty jsi mě úplně odstrčil, co to bylo? A taky mám říkat. Nic nemám říkat. A jak to mám říkat tady? Fegi. Fegi? Nevíš, jak se jmenuju? Vydal se jmenáš Fegi? Ne, doopravdy se jmenuji Fegi. Ne. Fegi? Lidi, mám první kill. Nebo Fegi, druhý? Fegi, co Nevím. hraješ? Lidi, on se jmenuje z Robloxu Hajzel 89. Hele, ale už ses přejmenoval, ty jsi byl Hajzel Uzu. No. No, a teď jsi Hajzel 89, nebo kolik tam bylo. Lidi, já se hrozně omlouvám, že se tak na Robloxu jmenuje, ale prostě nešlo mi dát jiný jméno na Šlo, Robloxu. keca. Ale fakt nešlo mi dát nic Hej, jiného. tak tam máš možnost biliardu Flehu. jmen a zrovna tohle si vyjmenuje. Třeba ty si tam můžeš jmenovat Fegi 666. Fegi? No, Co hraješ? Já ti tam nemám. hej šef, my natáčíme, víš co? Předovšťáku. Ty s náma teď natáčet nebudeš, natočíš s náma až to video z Minecraftu potom. Z toho, jak jsem hrál Fegi. Oh my god. Hele, co mám? A ještě k tomu robota nějakýho. Nice, tak tu sekirku mám taky. Fakt. Hele, já tady mám robota, který mě bude ochraňovat. Tak když na mě budete, po mně půjdete, tak já řeknu. Dáme mír. Jsme unten a on vás zabije. Dáme mír. Když jsme unten, už tě Tam je Lucky Block. Lucky Block. Blocky. Hlavně si už nepověděl. Hej, on mě, jo, aha, to je ten můj robot a já tady, to mě chci povědět. Ne, nejte bude. Já ho klepnu, hej. Když jsme unten. Nebo jak si to řekne. Hej, já ho to dal na jednu ránu, to je nice. Jo, Lucky Block. Yes, mám Lucky Block. Brám. Když jsme unten. Nebo jak si to řekne. Jsme unten. Já jdu skočit. Ale ty věci mi zůstanou. Tak jo. Po mně jde tady nějaký Lotus. Lotus, pojď sem. Koukej, já mám samý zbraně. Hej, tohle by mohlo být taky OP, anebo tohle. Tak Ty on jsi má nějakou modrej? OPčko katanu, Ty jsi modrej? ale jako nejsem moc rád. Hej, ale on kolem mě šel, teď všude jde oheň, koukej. Hele. Já mám tady 3 OP věci. Fegi, půjdeš ven? Jako kam ven? Ne, já natáčím, já mám mít to? Ne. Já mám 3 OP věci, já se to bojím. Jako já nic neudělám, jenom chci dát mír. Jenom si trošku spadl. Já chci dát mír. Ty chceš dát mír, Kazimír. No. Kazimír Pojď chce mír. dát mír. Ne, nejdu nikam s mírem. Jo, jsem teď mi to opět. Ach jo. Mám super Lucky Block. Hej, já mám ten růžový. Já taky. Dávno. Já taky, akorát já jsem si to nevšiml. A mám nějaký OP mečík. Já mám... Ale Oh my ale OP já mám tu OP věc. pistol, hej. Že
to je na jednu ránu. Ne, ono zase opět pistoli plazma, nějakou plazma pistoli, opět. A já mám zase veliký meč, Gizmo který ti strčím do zadnice. Gizmo unčí. Gizmo unčí. Tak pojď ke mně na most. Jdu. Dám za sebe další meče. Hej, co když mi teď padne ten blabla, nebo jak se jmenuje, já tomu budu říkat blabla. Ten kruh, prostě když mi teď padne, když tady mám další 2 laky dětky. Mi padla nějaká velryba, aha, to je letadlo. Ne, to je Placek. ponorka. To je ponorka. Tak pojď s ním opět luhánským mečem tě zabiju hned. Tak pojď. Bojí. Tak jo. GG, už nebude mít žádný meč. No, teď jenom bude zalezlý ve svý bejsce a ne. Nebudu, ale já se bojím, já o to nechci přijít. Tak ale jako já taky nejsem sráp, já jsem tam normálně šel s tou No jo, já opět tě zbraní. srá. Srabíčku. Samíček, Já mám srabíček. kudlu, já tě ubodám. Tak pojď. Já mám kudlu. Hej, kde A jsi? já mám grappling hook. Jaký grappling hook? Grappling hook. Co to je grappling hook? Staneš facku ode mě. Já tě jdu pro Jsem boda. na stromě, haha. Já tě jdu pro boda. Neprobodáš, protože já mám Jo, já tě vidím, já jsem tady. Hej. A já zase ze zhora můžu střílet. Aha. Čekaj, ty mě vidíš? Bumerang. Kde jsi? Bumerang. Tam na té straně. Hej, čekaj. On mě tady zabije nějaký bumerang. Luďo, Co? čistý triko dolů. Lidi, tak my to dotočíme, až Luďa bude doma. Potom my zavoláme, jo, Luďa? No, ukončím. Jo, ale potom natočíme to. Takže lidi, dneska vyjdou ještě jedno video a to bude i na mém kanále. A Luďa vám to dá do popisku, takže lidi, ahoj! Ahoj.